Shit, here we go again. Ho ho! Tak co jste všichni ready? Ježíšek dlouho nebyl online a co Vánoce? Vypadá to, že ho snad zasypala vánice. To si děláš prdel, debile? Fizi, nacpeme fizi, trak už jedeme po dálnici. Nápisy, stylový oblečení, ať v lednu ve škole jste všichni zase jako noví. Vítej ve fyzikru, každému se ty věci hodí. Plyšáka Borise, ať už se večer sám nebojíš. Teď bude poblíž. Ježíšek zapomněl, no jsme tu my, tak je to dobrý. Fyzikru musí letos zachraňovat Vánoce. Ne. Zvedá telefon, má jen pár procent. Oh my god! Ptáte se, co bude s Vánocem a Fizzy Shop ten zná. Ne. Fyziku musí letos zachraňovat Vánoce. No god! No god, please no! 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 Emi, Santa není, nejsou za ně na nebi. Uhni, přijedeme my. Tak to je pohoda. Ježíšek měl asi problém za nimi. Tu projedem tvý město. No god! No god, please no! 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 Dej popisek, že chceš pod ním plišovýho se. Ne. A telefon má jen pár procent, nebo má režim nerušený.